Sovětského svazu. Poškozený jeden reaktor z Černobylu se podařilo zajistit tak úspěšně, že se negativních následků obávat nemusíme. Jendo, koukni, co jsme našli v lese. Krusáci. Akorát velký houby nám přinesu. Já nemám strach, Dušane. Mě odolá málo která. Tak aspoň vidím, po kom máš tak pěkný štíhlý prsty. Vojta je úplně neškodný, viď? Klacka drzýho. Pěkně si ho vychovala. Taková ženská. A on takovej buran. Perfektnímu prstokladu nakonec podlehne každá. Musíte to brát z té lepší stránky. Co pak nás čeká? Nějaká romantika?